Viděli jsme neplatný pokus, hloubka dřepu, no jo, Davide. A zahajujeme další skupinu 105 kg na čínku, zahájí Pavel Stareček, dále se připraví Švadná Lubomír, Burda Tomáš, Adam Erika, Čeriár Petr, Nová Libor, Turek Martin a Pavel Tomáš. Takže máme zde závodníky třetí skupiny, 105 kg, zahajovací pokus této skupiny Stareček Pavel, Lokomotiva Krnov. Čínka je připravená, Starečkovi Pavelovi běží čas. Takže viděli jsme platný pokus a nyní naložíme 140 kg pro 5 kg.